Moc to teda nehřeje. To je hrozný tady. To si fakt nemohl vybrat lepší místo. Hlavně, že máš klid na ten svůj sport. Těu to kouše, co jsi to vzal za deku a můžeš přestat číst, když s tebou mluvím. A proč jsme vlastně nejeli v červenci? V ideálním světě můžete ženu vypustit. V reálném světě musíte občas vypustit vy. Fernečtok. I muži mají své dny.